Bonton Film uvádí. Přežili jsme Ardeny. Tady rozhlasová stanice ozbrojených sil Londýn. Hlavní stan spojenců dnes oznámil, že americká armáda a letectvo rozdrtili útočící německé vojsko na Ardenské frontě. Americké jednotky objevily zmrzlé mrtvoly více než 70 vojáků armády Spojených států, válečných zajatců, které zlovolně popravili jejich němečtí věznitele. Vyšetřovatelé tohoto děsivého zločinu hlásí, že k masakru došlo na křižovatce venkovských silnic poblíž belgického města Malmédy. Generál Eisenhower prohlásil, že po skončení války budou důstojníci a vojáci zodpovědní za tuto nevýslovnou podlost přísně souzeni jako váleční zločinci a neprodleně potrestáni. Tady rozhlasová stanice ozbrojených sil Londýn. Dieter je z toho nervózní. Potřebuju to. Dobře, dobře. Díky. Na co jsem dáš tam, hm? Cidr můj práša. Meine Frau. Du sprichst Deutsch? Ja. Bitte. Ja. Danke. Musíš přežít, Díku. Zastřel ho! Pryč! Help!
raus! Jetzt! Ne, nestřílet, nestřílet, nestřílet! Zastřel ho! Střílej! Střel! Senende. Na co čekáš? Proč? Dej mi zbraň. Ne! Ne? Ne? Proč si ho neodprásknul? Víš, co si proved? Št. Díku. Ke mně. Krejte se. Měl na mužce Frice a zaváhl. To je jeden z našich. Jo. Poler. Moc rád vás vidím, kamarádi. Koupil jsem ji. Co jste sakra vyváděli? Jsem Steven Gould. To je Cheryl Kendrick z mýho pluku. Gunderson od 101. Kendrick, uklid. To je jen škrábnutí. Hned ti to ošetřím. Musíme najít úkryt, než se setmí. Při vší úctě, nešel jsem do války, abych se skrýval. Nikdo tě nenutí, Kendricku. Jsme za nepřátelskou frontou. Za pár dní zaženou bombardéry ty parchanty do Berlína. Jenže zatím střílejí zajatce a my máme jedinou pušku. A s čím? Se 4 nábojem. Sakra, hned bych odprásknul pár friců. Musíme odtud. Ty jako nepůjdeš první. Tudy. Jsou tu zbraně. Je to sanitka. Napadli i sanitku. Diakone. Díku. Vylez na kopec a rozhlídni se. Jestli tu není něco užitečného, pak zmizíme. Jasný. Nerad okrádám mrtví. Tyhle už okradli. Berte všechno, co se nám hodí.
obleč to. A zkontroluj okolí. No tak, běž. Kruci. Co je? Z kopčácký dávky. No a? No a? Nějaký chytrák z toho ukradl všechny cigára. Jak dlouho je diakon pryč? Skoro hodinu. Prima hodinky gold. Ten už je nebude postrádat. Jestli mě trefí na komoru, tak mě taky obereš. Nemáš nic, o co bych stál. Snad kromě baterky. Srandisto. Seržante, co je s tím diakonem? Připadá mi nervózní. Je dobrý, jen trochu přetažený. Vypadá jako sympaťák, jen... Je v šoku. Viděl jsem to tisíckrát. Tím se netrapte. Jen mě znervozňuje, že má naši jedinou zbraň. Jo, máme jedinou zbraň. A jak jsme k ní přišli, Golde? Diakon mi zachránil kůži víckrát, než si pamatuju. Je dobrý. Našel jsi něco? Není nad domov. Já to vyhovuje, na pár dní se tu zašijem. Díku, běž na první hlídku. Jestli pak se v tomhle dá zatopit. Golde, máš zápalky? Ne, ale mám latrinu. Jak říkám, není nad domov. Vida, tady je skrýš. Andersne? Co je mezi tebou a diákonem? Jste příbuzný? Neznám slušnějšího člověka. Pochází z takového zapadákova v Arizoně. Nepije, nekouří, nepotrpí si ani na kafe. Proto diákon. Kdyby chlapi od nás věděli, že můj nejlepší kamarád je slušňák, vysmáli by se mi. A povím ti ještě něco. Má nejlepší mušku. Hele, odkud jsi? Z Chicaga. Z periferie. Prima město. Odkud jsi ty? Z Louisiany. Z maloměsta. Mrňavýho. A co ty, Golda? Odkud jsi? Z New Yorku. Z které části? Z Brooklynu. Z Heights. Mám rád Brooklyn. Jazzový kluby. Nejlepší jazz je v Greenwich Village. Chyba lávky. Nejlepší je v New Orleans. To je klasa. Thank you.
dost. To je tvoje karta. Pěkný kouzlo. Jede sem jeep. Jeď dál. Jeď dál, jeď dál. Zastavili. Gandersne. Hallo? Jemand zu Hause? Komm rein. Du Christian, es ist saukalt hier. Mach mal ein Feuer hier in diesem Ofen. Komm, komm. Philipp, nimm das Gerät. Mach mal ein bisschen. Das ist nicht Mutters Küche. Ja, bisschen lauter. Ja, ich kann euch hören. Ja, jetzt geht's. War das einer von unseren Nachtfliegern? Ja, es ist gerade über uns rüber geflogen. Ja, es ist abgestürzt, gerade bei uns. Ja, wir gehen sofort raus. Leute, wir gehen sofort raus. Wir gehen. Něco. Špatně jsem slyšel. Říkali něco o Mozele a sestřeleným letadle. Stát, stát! Já myslel, že je to Fritz. Ani krok! Nestřílej, je to Brit. Mám bouchačku. Kendricku, pomoz mu. Zpátky! Běž. Ne. No tak, uklidni se, hned to bude. Zpátky! Pust ho! Hele, neblbni! Odhoď zbraň! Odhoď ti! Nech to! Jsme Američani. Dokažte to! Cože? Kdo byl třetím prezidentem Spojených států? Nejdřív odlož bouchačku. Thomas Jefferson. A čtvrtý? Madison. Hlavní město Vermontu. Hartford. Seržante! Nech toho! To nikdo neví! Mluv ty! Vás jsem nečekal. Promiňte. Kde máte velitelství? Někde tamhle. Omlouvám se. Děkuju. No podobně. No. Jsme hodně za frontou? 15-20 kilometrů. Vojáku, kdo vlastně jsi? Jsem seržant Oberon Winley. Královské letectvo. Oberon. Winley. Poslyšte, mám u sebe zásadní zpravodajské informace. Musím na nejbližší velitelství. Ty ses asi hodně praštil do hlavy, jak jsi přistával na strom, co? V nejhorším stačí polní telefon. Telefon nemáme a ty se vzpamatuj. Zastřelíme ho, seržante? Hrač! Winley, kam jsi měl namířeno? Měl jsem letět do Mannheimu. Vážně? My měli docela smůlu, zaútočila na nás tanková divize a my jsme se ocitli za nepřátelskou linií. To nebyl ojedinělý útok. Němci zahájili protiofenzívu. Když to Němci spustili, dostali jsme rozkaz urychleně pořídit letecké snímky a aktuálně tak doplnit zpravodajské informace. Vyletěli jsme, bylo oblačno, přesto jsme pořídili dost výmluvných snímků. Jenže než nám to došlo, sestřelil nás německý stíhač. Chceš kontaktovat rozvědku? Jo. A to, co nejdřív, je to zatraceně důležité. Prorazili tady. Na našem nejslabším místě. Když prorazili tady, obnažují si křídlo. Správně.
Jestli si ale pospíší, dokážou možná překročit Mozelu. Nerozumím. Jestli překročí Mozelu, můžou táhnout na Liež. Prošel jsem tudy za ofenzívy. Je tam jeden z největších muničních skladů. Jeden z nejvýznamnějších v Evropě. Jestli Fricové obsadí Liež, zmocní se ho. Já vím. Navíc se jim otevírá cesta na Antwerpy. Co je to? To není německý. Děkuju. Musím tohle dopravit sem, dřív než Němci překročí Mozelu. Je to 30 kiláků. Vzdušnou čarou, ano. Děkuju. To máme předstihnout tankovou divizi. Pěšky? Můžeme postupovat podél téhle železnice, pak odbočit a nadběhnout jim. Zachráníme naše. Díku, kde ses naučil německy? Co? Němčinu, kde jsi našprtal? V Berlíně. Co jsi tam dělal? Chodil jsi tam do školy? Byl jsem misionářem. To bylo asi pěkný. Tahat se s Fricama a debatit o Bohu. Jaký je Adolf? Dělal jsem to rád. Byla to nejlepší doba. Hele, Díku. Díku. Ukážu ti kouzla. Kouřil bych. Ty, Windley, odkud jsi vlastně říkal, že jsi? Co pak, Kendriku? Chtěl bys cigaretku, o to ti jde? No, já totiž... No, zapomeň na to. To klidně. Jak dlouho jste ty a diákon nespali? Já 2 dny. On 3 nebo 4. Čím díl nebude spát, tím mu bude hůř. Dík za radu. Dělá. Zkoumá, jestli je tam čisto. Dobrá, jdeme. Vpřed. Tak už. Urazili jsme 20 kilometrů. Musíme si zdřímnout. Takže budem pokračovat za hodinu. Mám první hlídku. Ne, já, seržante. Ne, ty ne. Ty zalez dovnitř a prospi se. Jasný. Běž, dělej. Obavně. Kendriku, dobře si to zmáknul. Fakt. Díky, seržante. To jo.
Dík, že jsi nás zachránil před ptactvem. To chtělo odvahu. Anglán jeden nafoukaný. Nebyl jsi jediný. No a co ty? Já ne. Vážně nechceš kafe? Vážně nechceš citronádu? Co tu děláme, dýku? Je to šílený. Jo, máš pravdu. Měl jsem zůstat doma. Teď bych si hrál se synovcem. Flirtoval s holkou v tátově obchodě. Jak se jmenuje? Zapomněl jsem. A ty, co bys dělal? Co rád děláš? Pomáhal bych ženě připravit se k porodu. S tím ses mi nesvěřil? Ve čtvrtek jsem dostal dopis. Píše, že to bude nejspíš holka. Takže to bude brzy, co? Ano, 18. ledna. To mám narozeniny. Já vím. Ve čtvrtek jsme dorazili do Alisendoru. To se spraví. Dorazíme do Mannheimu. Vyhrajem a domů. Nikdo už nemá cigára. A zvláště ne on. Jak já bych kouřil. Musím zjistit, kde jsme. K
Goulde, jaký máš tajemství? Cože? Myslím velký tajemství, co nesvěříš ani kamarádům u táboráku. Máme ho všichni. Kendrick jich má nejmín 20. Já nemám jediný. Kecáš. I kdybych měl, neřekl bych ti ho. To nemusíš, jistě. Víš, tuhle nebezpečnou výpravu podnikáme společně a když se chlapi sobě svěří se vším, vytváří to esprit de corps, chápeš? Na to zapomeň. Dobře, tak si to nech. Nepolíbil jsem svoji ženu, dokud jsme se nevzali. Tak vydadíku, hned ti víc rozumím. Když mi bylo 15, přišel jsem do školy s monoklem a natrženým rtem. Klukům jsem namluvil, že z baseballu. Jenže fakt je, že mi jednu ubalila Alice Peliska. Alice Peliska. Taky mám historku. Když jsem ještě chodil na střední školu, pomáhal jsem tátovi. Profukoval jsem hadičky u nákladňáku a tak. A napadlo mě, že když si ji přidržím na kůži a budu sát, vyrobím si sám cuc fleky. Nadělal jsem si je na celém krku a kámošům jsem nakecal, že mám holku z města. Ale pravda je, že jsem tenkrát žádnou ani nepolíbil. Co je na tom k smíchu? Promiň. Já jen cuc fleky. Zdá se, že má Kendrick novou přezdívku. Jdeme. Máme dobrý čas, ale musíme sebou hodit. Hindley, a jaký máš ty tajemství? Pro pána, myslíš, že vám ho prozradím? Sotva vás znám. Jsou všichni Britové milí tak jako Hindley? Nevím. Potřebuje se v teple vyspat. Tomu těžko dopřejeme, Goulde. Co můžeš udělat tady? Díku. Diakone. Diakone, poslouchej. Takhle nás zabiju. Dívej se na mě. Dívej se na mě. Otevři oči. Dívej se na mě. Uvolni se. Dýchej. Sundám ti ruku z pusy. Nekřič, ano. Ano. Klid. Šš. Viděl se mě. Řekni, že jsi je viděl. Už je dobře. Uklidni se, Díko. Klid. Gandersne. Ven s tím. Tak dobře. Minulý čtvrtek jsme narazili na Fritze na Ellisonském hřebení. Stahovali se odtud. Ale jeden mizera držel kostel. Poslal jsem tam diákona. Uvnitř byla tma. Někdo na něj vystřelil. A tak tam hodil granát. Pak šel nahoru a toho lumpa dostal. Jenže v kostele byly dvě ženy a 6 dětí. Zkrátka hrůza. Když bylo po všem, Dick se zhroutil. Naše velitelství mi dalo jeep, vezl jsem ho do Sandwich
Zajali nás o hodinu dřív, než jsme se s nimi srazili u Malmédy. Nemluv o tom. Rozumíš, Golde? Tak co podniknem? Musíme s ním mluvit. Aby se tím neužíral. A pušku dej do rukou někomu jinému. Jo. 47, 48, 49, 50, 51. No tak kruci. Co je to? Nějaký kód? Já tak prostě píšu. Doufám, že to někdo rozluští. To se ví. Já. Chceš říct, že jsi jedinej, kdo to přečte? Víceméně ano. Aha. Proto se máme postarat, abys nezemřel. Ano. Fajn. Kendriku, vem si pušku. A hlídej. Trochu se porozhlídnu. Hned jsem zpátky. Nastydnul si. Jo, ty bys to nejspíš ucpal prstama. To je lepší cucfleku. Moc elegantní. Pořád lepší, než to nosit celý dní po kapsách. Je to zajímavý? Věříš na život po životě? Ani náhodou. Poučil mě hned můj první případ. Těžce postřelený chlapík. Chroptěl, pomoc Bože, pomoc Bože. Pořád dokola. Upínal se k tomu. Doufal jsem, že to zabere. Za 2 minuty umřel. Nemohl jsem mu pomoct. Víš, co měl v očích? Vůbec nic. Nic. Tenkrát jsem pochopil, že v tom to je. Zvláštní. Co je na tom zvláštního? Ne, nemyslím zvláštní. Jak bych to... Dorazili jsme k St. Mary Glees. Tvrdě tam do nás bušili. Držel jsem v náručí jednoho kluka. Zle ho postřelili. A on se pořád modlil. Taky jsem se modlil. A najednou umřel. Bylo to úplně poprvé, co jsem viděl někoho umírat. Ale hned mě napadlo, že je v lepších končinách než já. To je pohodlný. Pohodlný. Teď mi to taky tak připadá. Zvláštní, co?
Odkud jsi? Z Arizony. Vím, že z Arizony. Ale odkud? Ze Snowflake. Snowflake? To jsem nikdy neslyšel. Čím se tam bavíte? Lovem. Co se loví? Podle roční doby. Střílíš rád, co? Promiň. Proč jsi tak zamiloval Frice? Protože je znám. Většina z nich je stejná jako my. Nosí jen jinou uniformu. Takže Adolf Hitler je prima parťák. Jen jinak oblečený. To jsem neřekl. A ti u Malmedy jsou taky jako my. Mají jen jiný helmy. Jestli se cítíš líp, když je nenávidíš, prosím. Díku, kdyby nebylo jich, tak jsem teď končil medicínu a sádroval bych nohu klukovi, co si jí zlomil na kole. Místo toho vytahuju olovo ze střev 17-letýho bráchy, co zalhal svůj věk, protože chtěl sloužit vlasti. A dopadnul tak, že plival krev a prosil Boha, aby ho zachránil. Nelišíme se jen uniformou. Nejspíš se zastavili někde tady. Jo. Počasí moc nevychází. Jak je to daleko do Mannheimu? Asi 25 kiláků. Dobrá. Počasí nám přeje, předstihneme je. Za tmy tam dorazíme. Tak vstávat. Slyšíš mě? Tady ho nemůžu ošetřit. Musíme mu pomoct. Když se zastavíme, nebudeme na místě včas. Když se nemůžeme hnout, oni taky ne. A my se hnout nemůžeme. Zvedněte ho, jdeme. Opatrně. Drž ho. Tady stůj. Tak dobře. Ne, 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 nesmíš sedět. Musíš se hýbat. Staň, staň. Omrknu to. Vinli, stůj. Dej mi zbraň. Nezavírej oči. Půjdu s tebou. Už jsem řekl, Díku. Ale seržente... Ne. Neboj se. Otevři dveře. Thank you.
Klid, neublíží vám, jen klid. Jsem Američan. Ty máme zaujímit jednou i vůbec porébet a prvnáš. Odložte nůž, puste ho, nechci. Mary sera là dans le temps et si votre fils. Dejte ho pryč. Je vous tuerai, hein? Je vous tuerai, je... Nebojte se, nebojte. Odložím bouchačku. Tak, odložte nůž. Jsem Američan. Ano? No tak. Jsem Američan. Américain. Comment? Américain. Ano. Všechno je v pořádku. Je to dobrý. To je Madame Thierry. Catherine. Catherine, a to je Sophie. Dis bonjour, ma chérie. Bonjour. Bonjour. Ils sont tous américains? Ano, ano, všichni tady jsme Američani. Až na něj, on je Brit z Anglie. Anglie? Merci. Bien. Soyez les bienvenus et je vais aller vous préparer quelque chose à manger. Je reviens. Merci. Merci. Merci, Catherine. Co teď říkala? S Bohem. Francouzsky. Drsne. Je 15:00. Udělali jsme, co jsme mohli. To určitě. Jenže teď tu sedím v pohodlíčku. Byli jste skvělí. Ale udělám líp, když budu s tímhle pokračovat. Poslyš, když vyrazím teď, můžu být ráno na místě. Jo, zkus to. Jen nevím, komu pomůže tvoje zmrzlá mrtvola. Tohle dej Kendrickovi, jestli chceš. Nazdar. Vinley. Nechal jsi ho jít. Není náš vězeň, Gould. Ale tam umře. Ano, nejspíš. Catherine. Bonjour. Bien.
Fred. Děkuju. Oui, l'anglais. Oui, mais... Qu'est-ce que c'est? Máme společnost. Chameau Trubel. Sophie? Catherine! Ungeschickt für so eine schöne Frau. Du bist ein Hübscher. Komm mit. No! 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 Hey, lass uns gehen, hier ist nichts. Ich komme gleich. No! Hände hoch! Hände hoch! Die Waffe abwerfen! Musíš ho dostat, Týku. Týku. Týku, nabíjej. Nesmí utíct. Dostal jsi ho? Utekl. Co tvoje střelecký oko? Nevím, nemohl jsem ho trefit. Nemohl nebo nechtěl? Nestřílím, abych minul. Teď lžeš. Tak dost. Když říká, že netrefil, tak netrefil. Teď se musíme zabývat jinými věcmi. Koukněte, koho vedu. Slyšel jsem střelbu. Tak se vracím lesem a našel jsem tohle prevíta. Klečel a modlil se k pambíčkovi. Zaslouží hned zastřelit, než Hankem. Jsem s Kendrickem, zastřelíme. Jeho vlastní zbraní. My zajatce nestřílíme. Jenže oni ano. Zastřelit! Leč už, Kendrick! Co je s tebou? Zastřel ho! Filip! Polož zbraň! Poslechni rozkaz! Rudy? Erinnerst du auf mich? Le Grille! Co se tu děje? Rudy! Díko! To je Rudolf Getz. Z Berlína, když jsem byl na misi, učil jsem v jeho rodině, já... Vždycky se trefím. Nezasáhl jsem ho. I když vždycky trefím. Seržante, dal si moje cigarety, to... Díky. Za málo. Takže, Vinli, proč se zvrátil? Slyšel jsem střelbu. A uvědomil si, že venku nejspíš umřu. Nepyšním se tím. Vybral sis. A pořád žiješ. Máš pravdu. Je půlnoc. Golde, nástup. Náš válečný zajetec má zábavu. Schwester Schulze ist immer noch so verrückt. Jakže se to jmenuje? Adolf? Dost mě to děsí. Je to Rudolf. To je jedno. Vinli, mám návrh. Zvol si kartu.
jakou chceš. A vrať ji do balíku. Když tu tvoji kartu v balíku najdu, dáš mi jednu cigaretu. Co ty na to? Platí. Tak jo. Vybral jsi. Dobře, a teď mi řekni, kdy mám přestat. Dost. To je tvoje karta. Ne. Lituju, cucfleku. Je to tvoje karta. Ja, das ist diese Schriftstelle. Jde ta francouzka. Bonjour, Katrin. Bonjour. Thank you. Thank you all. Merci. Fröhliche Weihnacht. Kde je Kone? Kde je? Kde je ten Fritz, Díku? Ty jsi ho pustil. Ty jsi ho pustil! Ne, ne, ty Kone, dost, dost! Jdeme! A hned! Stačí! Kdo hlídal Golde? Kdo měl stráž? Já. Jenže jsem usnul. Pak Diakon nikoho nepustil. Pustil. Cože? Co jsi chtěl udělat? Vzít ho sebou? Nechtěl jsem ho zastřelit, vzpomínáš? Na co jsi myslel? Byl to kšeft. Rudy mi řekl, že špatné počasí zastavilo veškerý pohyb na téhle straně. A Mannheim je právě v ohnisku nejtěžších bojů, takže se tam s Windlim nedostaneme. Taky mi prozradil, že část německých sil táhne na město Lanin. To je asi 6 kilometrů odtud. Správně. Tady jsou naši nejblíž. Dalo by se k ním proniknout. Jasně. Přes pozuby ozbrojenou divizi Fritzku. Proklouzneme. Líbí se mi to, ne bůh ví jak, ale líbí. Náš arzenál činí 2 pistole a pušku. Kendriku? Omrkni, jak to vypadá tady. Není toho moc, ale něco se hodí. Došlo palivo. Nádrž je prázdná. Dobrá, zkus to startérem postrčit z cesty. Vezměte si granáty. Co je to za jméno, Oberon? Najdeš ho v Shakespeareovi. Slyšel jsi o něm? Jo.
Co je za jméno Cheryl? Zkráceně Shirley. Shirley? Jo, Shirley. Snad mě pochopíš. Miluju to jméno. Tak se jmenuje má matka. Chceš, aby nás zabili? To si myslíš? Přejít nepřátelskou frontu je jistě hračka. Děláme to nejsprávnější. Snaživci umírají. Jo, možná. Ovšem, když někdo zabije hrstku nevinných žen a dětí, tím se to dá dokonale odčinit, že? Nepíše se to v tvý Bibli? Co? To je tvý pokání? Víš co? To je pro tebe. Co je to? Ber se ženu si jinou. Já ji nechci. Vážně? Pořád se vyptáváš, myslel jsem, že jsi zvědavej. Drž se za mnou. Kühlerblock ist total überhitzt. Einfach mit Schnee abkühlen. Napadne mi je. Nebo ne. Překvapíme je a zničíme. Dobrý nápad, jsme tak 2 kiláky od laninu? Přibližně jo. Slunce se dere z mraku. Jdeme na to. Jak je? Jde to. Tohle je opravdu krásná země. Já vím, že se ti líbí. Rád bych se naučil francouzsky. Gandersne! Nehýbej se. Dýchej, dýchej! Ne. Pomoz mu! Je mrtvý! Ne, není! Dýku! Nemůže být. On umřel. Musíme ho nemít. Musíme jít. Hned. No tak, dělej! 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 Vidli honem! Nemůžu! Zjistí, jestli nás ještě pronásleduje. Trhni si kout. Běž! Běž ty! Chceš si jenom zachránit kůži. Půjdu já! Ne, ty nikam nepůjdeš! Diakone! Díku! Jsou pořád kolem dokola. Co provedeme? Musíme se odtud prostřílet. Najít místo, kde mu pomůžu. Vinley, můžeš chodit? Ano. Můžu. Tak já za to. Diakone. Co je? Pomoz mi. Lij sem prsty. Až otevřu ránu, odhrň svaly. Nesmíš křičet. Klid. Bude dobře. Tak. Už to bude. Roztáhni víc. Snažím se. Ještě. Ami. Hej. Tak, tiše, tiše. Vydrž, Vinley. Nenecháme tě vykrvácet. Dopravíme tě do Arbertu. Fricové.
Liberecíve! Pryč! Rychle! Pohy! Jdeme! Dokážeme to. Běž, hoď tam granát, dělej! Vydrž, Gold, to bude za chvilku. Drž se. Pomoc. Vydrž. Kde jsou? Tamhle. To je tvoje tajemství. Kde je Kendrick? Kendrick je mrtvý.
Unsere Truppen sind da drüben. Jetzt ist Folgendes. Fahrzeuge. Habt ihr da drüben. Die Schlüssel stecken im Fahrzeug. Nehmt euch, was ihr wollt. Gott sei mit euch. Gott sei mit euch. Musíme ho zvíknout. Co teď? Nevím. Co tvoje němčina? Němci jsou od nás kilometr tímhle směrem. Cesta odtud vede na paseku. Na druhé straně se zakopali naši. Jedem? Když prorazíme, zachráníme naše. O to jde. Schoval jsem se. Nenastoupil. Chtěl jsem se vyhnout vojně. Jenže táta mě našel. To je tvoje tajemství? Jo. Slyšel jsem. Se zničení. Wo ist noch die Station? Diese Straße oben und links, dann 500 Meter geradeaus. Kann man es nicht verpassen. Vielen Dank. Hey, warst du nicht mit mir in der Grundausbildung? Wie heißt du nochmal? Wieder. Kannst du uns ein bisschen helfen? Ja, klar. Hey, ihr beiden, fragt mal mit an. Říct. Možná znovu zaútočí. Tamhle jede nějaký jeep. Ohlaš to vysílačku. Uvidí. Foxtrot 9 volá Foxtrot 1. Z ničeho nic sem jede jeep. Přepínám. Končím. To je náš jeep. Ale na kapotě má skopčáckou vlajku. Co to vyvádějí? Už vím, oč vám jde, Fritzové, ale to se vám nepovede. Vlajku! Dělej! Strani! Počkej chvilku. Co je to? Jedou sem dva skopčáci. Střílejí po sobě. Počkat, tohle budou naši. Kryjte je palbou. Krycí palba! Mezi stromy, na můj povel! Nemám náboje! Nemám náboje! Ber Winleyho a jděte, kryju vás! Nenechám tě tady! Běž a hned! Ne!
jdu za váma. Zachránil jsi mi život. Odpočívej v pokoji. Thank you.
V českém znění Matěj Hádek, Tomáš Borůvka, Otakar Brousek mladší, Bohdan Tůma, Jaromír Meduna. Dále v českém znění Martin Zahálka, Petr Rychlý, Jan Wagner a další. Překlad Jiří Lexa. Produkce Milena Čapková. Zvuk Oldřich Weissar, Miloš Sommer. Dialogy a režie českého znění Jana Kovaříková. Vyrobili ABZ divize Bonton Films v roce 2004.